To byla historie trošku delší, ale já to velice zkrátím. Roman Onderka, tehdejší primátor a můj šéf, já jsem vedl zahraniční vztahy, mne pověřil, abych Kunderům předal dopis, v němž nabízí čestné občanství města Brna. Já jsem předal tento dopis, byl přijat s velkým pochopením, nicméně odmítnut, ale bylo to se smíchem, bylo to se smíchem Milana Kundery, který říká Věře, no podívej, to by byla legrace, kdybych měl čestné občanství města Brna, když nemám to české, či neměl jsem to československé, protože mi to nenabídli. Nicméně nepřijal, ze skromnosti nepřijal, řekl, že se o to město nezasloužil, ať se staráme o jiné, například o jeho přítele Jana Trefulku. S tím jsem odjel z Paříže, pak nastala ale další fáze, to roce 2008, to byla takzvaná kauza Milan Kundera a tehdy pana primátora Onderku a mne napadlo, zkusme to znovu, teď oficiálně, šel oficiálně dopis a přišla blesková reakce s díky a s radostí přijímám. Představte si, že já jsem k němu přišel a on mi vzal kabát. Já říkám, tak největší žijící spisovatel na světě, potažmo z České republiky, z Brna, a on mi bere kabát. To je něco, co já jsem nechápal. No, pak jsme si sedli a místo toho, aby on vykládal, tak já jsem mu musel vykládat, jaké to je v Brně. Já jsem hledal cestu, jak ho dostat nějakým způsobem zpátky do Brna. Když ne fyzicky, tak aspoň nějakým projektem, nějakou zmínkou. Tehdy jsme se domluvali se Stanislavem Mošou, že by mohli zahrát něco od Milana Kundery v Městském divadle, což se nám podařilo. Inscenace spatřila světlo světa v roce 2012 a hned rok poté jsme odcestovali do Paříže, kde jsme Jakuba a jeho pána hráli večer pro normální obecenstvo. A s Milanem Kunderou já jsem se potkal ráno na kávě, bylo asi 11 hodin a Milan se mě ptá, kde bude generální zkouška. A já říkám, generální zkouška, a to oni tak přijdou na jeviště, budou se tak jako procházet zleva doprava, zjistí ten prostor, zorientujou se. On říká, takže to bude bez kostýmu a bude to teda jenom tak jako bez těch dialogů, já jsem pochopil, oč se mu jedná. A tak jsem zavolal rychle do divadla a říkám, všichni do kostýmu, všichni nalíčit a generálka půjde od začátku do konce, protože mistr se dostaví. A Milan Kundera se svou ženou přišli na tu generálku a my jsme ji zahráli od začátku do konce. Takže my jsme s velkou pompou tu inscenaci odehráli ještě jednou, ale naši herci nikdy nezapomenou, jaké to bylo, když hráli jenom pro Milana Kunderu a jeho ženu.